Mýtaj Doty Walker. Uprostřed lesa byla malá vesnice. Ve vesnici byl strašidelný dům, do kterého se všichni báli vstoupit. Nikdo tam nechtěl strávit noc. Legenda praví, že každou noc o půlnoci spadne komínem krvavá hlava. Jednoho dne se po vesnici procházel boháč. Poté, co se doslechl o strašidelném domě, nabídl $1000 tomu, kdo tam jednu noc stráví. Jeden mladý chlapec řekl, že tam přespí, ale jen pouze, pokud si může vzít sebou svýho psa. Muž s tím souhlasil. Večer se chlapec vydal do strašidelného domu se svým psem, který ho těsně za ním sledoval. Poté, co se podobně rozhlédl, řekl si, že přespí v obejváku. Zapálil krb, pak si lehl se svým psem na gauč a čekal, než bude ráno. Chvíli se nic nedělo. Ale krátce po půlnoci slyšel podivný zvuk. Znělo to, jako by to přicházelo od někud z lesa. Někdo nebo něco si zpívalo nějakou melodii. Mýtaj Doty Walker. Možná to byl někdo, kdo šel jenom zkratkou přes les. Ale jeho pes najednou začal zpívat. Lenči, kinči, koudy, moly, dingo, ding. Chlapec se musel štípnout, aby se ujistil, že se mu to nezdálo. O několik minut později chlapec uslyšel tentýž hlas a znovu zpíval. Ale tentokrát byl blíž a hlasitější. Mýtaj Doty Walker. Se znovu odpověděl. Lenči, kinči, kouli, moli, dingo, dingo. Toto kluka opravdu vyděsilo. Bál se, že ten, kdo číhá v lese, uslyší psa zpívat a přijde si pro ně. O několik minut později chlapec znovu uslyšel zpěv. Ale teď to bylo na dvorku. Mýtaj Doty Walker. A pes zase. Lenče, kinče, kouli, moli, dingo, dingo. O několik minut později chlapec slyšel hlas zpívat znovu, ale tentokrát to vycházelo z komína. Mýtaj Doty Walker. A pes zase zpíval. Lenče, kinče, kouli, moli, dingo, dingo. Najednou komínem spadla krvavá useknutá hlava. Minula v oheň a přistála přímo před psem. Se na ní podíval a svalil se na zem. Pak se hlava otočila a zírala na chlapce. Pomalu otevřela ústa a zaječila. Hej den ráno šel boháč zkontrolovat malýho chlapce. Našel ho ležet na podlaze v domě. Vlastně mu sbírali a nemohli přestat křičet.